Toto je představení karbonového stativu Genesis. Je to model C5. A tenhle stativ se vyznačuje papírově velice zajímavýma parametrama. Namátkou zmíním maximální výšku s vysunutým středovým sloupkem 193 cm. To je velmi impozantní hodnota. A když nevysunete středový sloupek, tak má úctyhodnou výšku 160 cm vlastně v tom rozloženém základu. Skládá se ze 4 sekcí a samotná váha toho stativu je 1,7 kg. Nosnost udávaná 30 kg. A já se teď rovnou podívám, co to samotné balení obsahuje a hlavně, jak je ten samotný stativ zpracovaný. Je za velice sympatickou cenu 4300 korun přibližně. Za karbonový stativ těchto parametrů je velice podezřelé nízká cena. Tady máme nějaký imbusy, asi návod. Tohle bude, předpokládám, místo té středové tyče. Jinak ten obal je takovej pevnější, to je hodně sympatický. Jinak teda já tomu nepřikláním úplně nějak moc velkou váhu tomu obalu, protože stejně pak ten stativ většinou nosím jednoduše v ruce, na což už jsem teda mimochodem doplatil, ale k tomu se dostanu později. Tak tady máme dokonce i popruh, to se mi líbí, i když ho asi nebudu moc používat, anebo ho používat budu, aby se mi nestalo to, co se mi stalo u předchozího stativu. Tak, pojďme se na to podívat. Tady je pěna na úchop, to je dobrý. No. Co je zajímavé, co se mi líbí, tak jsou tady ty skované hroty pod těma gumovými nožkama. Tady je u středové tyče háček na případnou další zátěž, třeba batoh s fototechnikou, tam lze zavěsit. Když třeba fouká vítr, tak aby to bylo ještě líp zatížený. Já se pokusím, jak se to rozdělá, úplně jednoduše. Tak, jak to funguje? No, funguje to úplně jednoduše takhle. Takže vlastně o tuhletu super lehkou středovou tyčku je to vlastně ještě odlehčený, ale co si budeme povědat, u těch karbonových stativů jsou nejtěžší tyhle ty části kovový. Ta samotná karbonová trubička váží 0,0 prd, což je na tom strašně sympatický, takže potom stativ s takovýma parametrama, hlavně co se týče té výšky a nosnosti, silné nohy, tak potom neváží prostě nesmysl. Ono 1,7 kg není úplně málo bez hlavy, ale jak říkám, na stativ takových parametrů to je velice slušná hodnota. Teďka vlastně můžu ještě ukázat tu nejnižší polohu. Ten středový sloupek se dá samozřejmě zavěsit i obráceně, pak se to ze shora zase takto zajistí a je to na focení makra. Jedna z těch nohou by měla jít vyšroubovat, tak to bude pravděpodobně tady ta. Tak to je pěkný. To bude hodně vysoký monopod. Ten stativ je poměrně univerzální. Jediný, co teda vlastně tenhle stativ neumí, je vyklopit ten středový sloupek pod nějakým úhlem do strany, což umí tady ten stativ. Vlastně kvůli této funkci jsem si tamhle ten stativ i pořizoval. Ale ten důvod, proč jsem si ho pořídil, proč jsem si pořídil nový stativ, není ten, že
I ten stativ Giottos nevyhovoval, ale protože jsem byl tak šikovnej, já jsem s ním teda upadl víckrát s tím stativem, ale jednou to bylo takový fatální, že jak jsem ho nes a držel jsem ho za tu jednu nohu, tak jsem ji urval při tom pádu, takže tady ta vlastně celá část je nová, nově vyfrézovaná a zkrátka ten stativ jako chvíli fungoval. Teďka je to v takovém stádiu, že mi tam nedrží zasunutá ta noha. Ten spodek tam ani už nasadit pořádně nejde, tady to je prostě nějaký včuru vevnitř a už se mi to nechce řešit, tady to je dotažený poměrně na fest, už to jako moc víc dotáhnout nejde. Takže tam je to taky nějaký prostě je porozbitý, takže když takhle jdete, tak vám zkrátka vyjede noha. To mě úplně nebaví a hlavně naposled se mi stalo, že jsem měl ten stativ rozložený a stalo se to, že ta noha se samovolně zasunula, stativ spadnul i s foťákem, naštěstí do hromady sněhu, takže nic nepřišlo k újmě, krom toho, že jsem foťák krásně celý vykoupal ve sněhu. Tak já teďka zkusím ještě přehodit tu hlavu stativovou. Tak tady předpokládám je imbus ze spoda, kterým by se, jo, je tam, kterým by se ta stativová hlava měla zajistit ještě dodatečně. Takže já teďka vlastně ten stativ celý roztáhnu. Takže takhle vlastně je ten stativ vysoký i se stativovou hlavou, měřím 180 cm a vršek vlastně té stativové hlavy, té platformy mi jde přesně pod bradu. Na moji vejšku už musím mít na špičky, abych se mohl podívat do hledáčku. Když bych fotil podle displeje, tak to mám přímo v úrovni očí. Samozřejmě si to můžu o něco snížit, ale mrknem se schválně na to, když to vysunu teda do té nejkrajnější, nejvyšší pozice, co to udělá. Tak to je slušný, to je hodně slušný. Tam vlastně já už musím mít natažený ruce, abych na ten foťák došáhl, ale já velice často využívám právě takovýhle výšky k focení. A pak samozřejmě fotím přes ten displej, má to výhody třeba při focení interiéru, kdy potřebujete mít záběr víc z vrchu, tak se tohleto hodí. To zpracování vypadá moc pěkně. Vidíme s postupem času, co to bude dělat, nebude to dělat, ale v tuhle chvíli tomu nemám absolutně žádnou připomínku. Tak málem bych zapomněl na ještě jednu důležitou věc, a sice, jestli se ten stativ vejde do toho pouzdra i s tou stativovou hlavou. Takže vidíte, že to je natěsno, protože ty nohy už nemůžou být u sebe tolik zmáčknutý, tím, že je tam ta hlava, nicméně dovnitř to zajelo, tady ta čepička je vlastně polohovatelná, takže takhle je to na doraz, tady je zajištění přeskou, to je hezký, mně se hrozně líbí, když někdo při navrhování věcí skutečně přemýšlí a domýšlí je do detailu, takže zrovna tady je vidět, že někdo u toho přemýšlel, když to navrhoval, tak to se mi líbí, to oceňuji. Za mě 1 s hvězdičkou. Dík za pozornost a ať se daří. Dobrý světlo, jak se říká.